Ať už je hluboká noc, nebo časné ráno, já prostě chtě nechtě musím tam, kam mě srdce táhne. Když je člověk zamilovaný a bez peněz, to je holé neštěstí. Temnoty mě obstupují, kolena se mi podlavují, jaký já mám hlad? Tak ti přísahám, že tě v tomhle domě nenechám už ani den. A budeš konečně svolná. Chtěl jsem říct svolná. No mám ti snad udělat něco jinýho. Ale kdeže, mladý pane? Okamžitě mi přiveď tu holku. Nebo tě navodnu na svůj meč, jako na rožení. Nejradši bych, aby zemnil, aby si věděl. Jo, vážně? To byli Lupersani, Kfíry, Rodot i Američani. To tam není. Já vím, že tam ty Amici nejsou, pro mě. Testes jsou sice světkové, ale také... Tak to je ovšem genitální dvojsmysl. Nás rozdělí jedině smrt. Běž, nesmu poběž. Já to tady vezmu na tebe. Nesmu poběž, nic neříkej, to se fakt nedá poslouchat.